Ničeho nic. Minulého bráního kruhu. Tam je vidičko a lidu. No, to je jiný. Dobrze,
ukazoval. Výborně! Pěkně, Pepo, pěkně! Nevadí, vrať se, vrať se! Pěkně, Tome! Pěkně, Tome! A 20! Hej tomu Travenovi kartu! Drž ho mu, kurva ty! No to že? Je jedno, kdo to je. Kdo ty ještě viděl někdy, kurva to je. No. A, jo! Ty to máš vůbec vymastěné hlavy, ty rozhodčí. Majo, vidí to. A nám nepomohlo, ser na to. Kdo vypíská? Kurva. Konec hádání. Pojďme ho blíz. Otoč. Zdra. Střed, střed. Zápiši, Ty to mu přímo krom. Je! Míšu! Teď tam měl píšku. Já dneska zachránil zvolu. Ale
Feu rouge. Feu rouge. Měla bude kotlučený. Jo!